Psal se rok 1841 a po Slovanském ostrově vozil zvědavé Pražany první parovůz v českých zemích. Nes název Český lev a tenhle parovůz jezdil po kruhové trase kolem celého Slovanského ostrova. Uplynulo více než 170 let a po Žofíně už pátou sezónou jezdí model tehdejšího parovozu Český lvíček. Trasu dlouhou 53 metrů zdolává rychlostí 3 km za hodinu. Denně se veze kolem 200 dětí. Trvalo to takový 80-90 dní nejméně, než jsme to vyrobili. My jsme čekali, dali jsme si vyrobit i koleje na zakázku v železárnách a samozřejmě zbytek jsme dělali všechno ručně a dělali jsme to, dá se říct, na koleně a poprvé takovouhle věc. Vláček ze dřeva a kovu sestavovalo 8 specializovaných dělníků, kteří se museli poprat i s takovými lahůdkami, jako jsou třeba ručně rozklepávané nýty na lokomotivě. Navíc měli k dispozici pouze jeden jediný dobový obrázek. Bohužel nepodařilo se nám dohledat nic jiného než dobovou rytinu, kterou nám laskavě zapůjčilo Muzeum hlavního města Prahy. Žádné jiné plány ani nákresy jsme nenašli. Děda vyráběl kolotoče, otec vyráběl kolotoče, spravoval děda flašinety a všelijakou hrací techniku, byl to veliký všeuměl, takže já jsem v tom vyrůstal a prakticky jsem věděl tyhle ty staré dobové věci, jak to vypadá a tak dále, tak jsem si mohl hodně domyslet a vlastně detailně jsme to prozkoumali, aby tam jsme to udělali co nejpodrobněji. Českého lvíčka už samozřejmě na rozdíl od jeho předobrazu z 19. století nepohání pára. Tu vytváří pro radost dětí speciální zařízení. Lokomotiva ale skrývá elektromotor. Tam je bezpečné napětí, aby to nikoho jako nezabilo a tak dále. A samozřejmě má to strašně malý odběr elektřiny, takže to je i výhodou. Vláček má všechny bezpečnostní prvky, které má mít, z toho důvodu má taky certifikát TIF SEAT. Mezi ty prvky patří bezpečnostní pásy, ovládací pultík s bezpečnostním tlačítkem start-stop a vpředu na lokomotivě je čidlo, které v případě, že se před lokomotivou něco dostane, třeba pes nebo malé dítě, tak zastaví. Český lvíček jezdí na Žofíně vždycky od dubna do konce října. Svést se můžete každý den od 10 do 18 hodin. Kateřina Kubalová, Česká televize.